Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Zaklínače 3, datarisku o víně a krvi. Nacházíme se ve vesnici Francolarts a odtud se vydáme východně tímto směrem k místu, kde tábořili archeologové, kde bych měl údajně nalézt velmistrovskou vlčí zbroj. Jsem na ní hrozně zvědavý, těším se a vydáme se tímto jižnějším směrem mírně, tou jižnější možností variantou, kde máme i zajímavé neobjevené místo, respektive jestli bude zajímavé, to uvidíme, ale každopádně je neobjevené, takže si tady dáme vlastní značku a pokračujeme. Přes vesnici projdeme podle mě rychle celkem, tady se nemáme potřebu zastavovat nikde, jelikož a protože opraveno mám vše, prodáno mám vše, čili projdeme zde. Ale můžu si přivolat klepnu. A jedem. Tady tahle krajina by neměla být tak členitá jako ta přímo u města, kde jsme se s klepnou často zasekávali, takže tady už by to cestování mělo být mírně lepší. Je tady spousta cest, to je sice pravda. Aha, sorry. Jak si jsem se... Určitě pokud mě sledujete déle a viděli jste předchozí díly mého zaklínačského let's play a divocí koně. Wow. A tak jsem chtěl říct, že tohle mi dělalo od jak živá problém, protože když si dáte tu vlastní značku na mapu, tak k ní nevedou ty tečky vedou jenom k tomu hlavnímu úkolu. Čili já vždycky zapomenu na to, že chci jet k té vlastní značce a sleduju tečky a pak se dostanu úplně jinam, než kam jsem chtěl. Každopádně už se blížím, čili bych mohl se sednout ideálně. Co to je? To vypadá jako nějaké nové bestie. A já mám pocit... H4 to vypadá, že by to teoreticky mohlo být ono. Což jsou tedy drakovití, ale jsou to oni? Mají křídla? Musím se podívat trošku blíže. Ne, ti nemají křídla, ale... Co to může být? To budou nějací nekrofágové. Ne M, ale B. To by měly být nějací nekrofágové, podle mě. Ale kteří jsou noví? Kurdiové ne, ti to nejsou. Vichtové? Také ne. No, možná, že ještě záznam bestiáři nemáme. Když jsem těch knížek přečetl dost, tak možná, že o nich zatím nevím. Čili každopádně se budu muset připravit pomocí Gwenu. Olej bohužel nevím jaký. Ne, pěstma s nima ideálně nebojovat. Tak, pojďte. Co to je? Nejsou tu nějací ti fledeři? Mlhavci, ale to jsou... tak to bude problém. Vypadají teda jinak, než ti mlhavci předešlí, se kterými jsme se dříve setkali. Mlhavec je každopádně kdo? Mlhavec je... Je to nekrofág, čili buď se mi bude hodit černá krev, a taky se mi každopádně bude hodit olej proti nekrofágům, který je červený? Červený, ano. To bychom měli a ještě si loknu černé krve. Protože to bude jaksi, ano, jak vidíte, trošku těžší souboj. Samozřejmě, tady se bude hodit i Irden. A zatím tedy... To bylo těsné. A já mám... Jak to, že jsem mi aktivoval Kven? Teď. Prchám. Ty vole. Ne, já prostě musím mít Kven. Bez Kvenu nepřežiju ani vteřinu. Dobře, tak vteřinu jo, ale... Mrtvý jsem. Nesnáším všechny příšery, které se umí teleportovat. A vždycky se totiž teleportují v okamžiku, kdy já chci použít znamení. No, musím říct jednu věc. Ty datadisky jsou o 10 úrovní těžší než ta základní hra. V té základní hře, když nepočítám začátek, v podstatě nemáte téměř problém.
i na ty nejtěžší obtížnosti. Ale zde, jakoby v srdci z kamene, super, čili nemám ani tu vlastní značku, v srdci z kamene, i zde v ovíně a krvi mi ta obtížnost připadá mnohonásobně větší a opravdu téměř s každým protivníkem, se kterým se utkáte, to je boj na život a na smrt a většinou teda na moji smrt, než na jejich smrt, čili to je extrém. Opravdu nevím, jak se připravit. Žádné jiné znamení než Kven nestíhám používat a ani Kven nestíhám používat. Čili budu 100% potřebovat puštík se napít. Budu 100% potřebovat černou krev. Prvotřídní hrom. No, ta toxicita bude tak vysoká, že to bude problém. Každopádně musím to zvládnout. Na podruhé to nezvládnout, to už by byla ostuda. A hlavně si to musím uložit předtím, než slezu z koně. Ideálně. Jakmile se dostanu na místo. Tak, myslím, že už jsem každou chvíli tady. Než se aktivuje boj. Uložíme hru. A teď. Změníme si zbroj. Protože mám i schopnosti aktivované, které mi vylepšují vše. Jakmile mám středně těžkou zbroj. Což je, myslím, škola Gryfa, ten skill školy Gryfa. A tohle je těžká zbroj, to je první problém. Druhý problém je tedy olej proti nekrofágům. Třetí problém je černá krev, ale tu si teda musím vypít, až když se budu blížit. Aktivuju si teda Kven. Teď už myslím... Ne, ještě chvíli. Teď. Černá krev je zde. A teď rychle budu potřebovat Y zmačknout. A T. Tak a teď pojďte. Toxicita není až tak úplně drasticky špatná. Jeden už je téměř... tady jsou tři. No, tak dva byly problém a tři už jsou smrtelný problém. Potřebuji skolit toho prvního, kterému jsem ubral nějakým způsobem, což není on, ani on. Bacha. Kven. Proč? Fufufufufu. Zdrám. Černá krev už mi pomalu. Prostě, jak říkám, nesnáším příšery, které se umí teleportovat. To je prostě něco neuvěřitelného. Nemáte čas na nic. Vůbec na nic nemáte čas. Kven je vám téměř na hovno. Přežil jsem nějakým zázrakem. Jak vidíte, na mapce vidíte ten hlídaný poklad v rudé barvě, což znamená, že je to obtížné. A vůbec se tomu nedivím. Ani vy se tomu už nedivíte po tom, jak jsem málem dvakrát zhynul tady. Fuh. No, tak to je extrém. Je to jinak součást toho modu, o kterém jsem se už dříve zmiňoval. Mod, který jakoby přidává barevné značky na mapu. A mimo jiné i barevně odlišuje obtížnost těch daných neobjevených míst. A s červenou barvou, myslím, znamená, že to jsou obtížnější. Poznámky z Migola Serkise. jasně, narážka na pana prstenu. Smeagol, respektive Smeagol, Gloom, chcete-li. A Serkis, Andy Serkis, herec, který stvárnil Glooma, respektive tím motion capturingem a hlasem, který propůjčil té postavě Glooma. Tak to jsem zvědavý teda. 300 korun, to je pěkné. Ztratil jsem ho, mého drahouška, milášek. Někdo mi ho ukradl, mého drahouška, můj pokládeček, mou lžičičku. Ten tvor z Karobertských lesů, určitě to byl on. Veškerá čeládka říká, že se ve městě všichni špitají o chybějících žijících a že už to tak nějaký čas trvá. Jestliže ten tvor ukradl příbory z celého Bokler a ještě ho naše údatná straž nechytila, znamená to, že je určitě chytrý, dokonce vychytralý. A každého, kdo je chytrý, je možné přesvědčit, zejména penězi. Požádal jsem tedy svého klenotníka Matenberga, aby mi udělal žičku z ryzího zlata, kterou zanesu do Karobertských lesů, abych tu příšeru našel a navrhl jí výměnu. Žičku z ryzího zlata za mou milovanou žičku mého miláška.
Další z mnoha easter eggů. Super. A taky borůvky. A sýr. Tak tolik tedy k mému problému s mlhavci. Tamhle vidíme nějakou další bestii. Ne, to je další mlhavec, že ano? Ano, to jsou další mlhavci, čili pokud to bude jenom trochu možné, tak bych se jim teďka alespoň na chvíli vyhnul rád. Protože teďka máme mnohem důležitější věci na práci, než se tady, řekněme, v uvozovkách prát z mlhavci. A zvlášť, když jich tam bylo zase tolik. Přežil jsem to jenom těsně a nebudu pokoušet osud dvakrát. Sice mě zabije něco, co bude hnedka za rohem. Radši zpomaluju, protože tady to vypadá opravdu jako nebezpečná oblast. Velice nebezpečná oblast. Každopádně, teď už můžu slézt z koně. No, ještě kousek popojedu. Tady už vidíme nějaké rozhaliny, čili pravděpodobně nějaké místo, kde se teda prováděl ten archeologický výzkum. Teď už opravdu slezu. Tak, podívám se na mapu. Jsou tady další otazníky samozřejmě, ale teď se vydáme najít velmistrovskou vlčí zbroj. Kven mám připravený pro všechny případy. Je tady spousta červených teček. Rozvaliny Termeského paláce. No. Prohledej tábořiště archeologů a vem si mezi tím vlčí mor. Hop, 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 hop. Ještě tu je něco. No jistě. Tak, verbena se hodí. Tamhle je nějaká truhla, což ovšem ale nebude to, co hledám. Pokud se tam vůbec dostanu. Tady je červená truhla, což by mohlo být i ono. A do prdele. Co to je? Nepřibližuj se, nepřibližuj se. Nechci si s tebou povídat. Deník Isabely Duchamp, rezavá hlavice kladiva a stříbrná ruda. To je deník hlavního archeologa, ta Isabela Duchamp. Zápisník vlastivědné výpravy pod vedením Isabely Duchamp. Naše vykopávky jsou schváleny a placeny Oxenfordskou akademií. Jejich cílem je prozkoumat prastaré elfské rozvaliny Termeše a následně najít podzemní komnaty pod nimi a dostat se do nich pomocí fialového rubínu Aethginvale. 26. března dorazili jsme do Tusantu, jedné z mnoha malých říší Nilfgaardského císařství. Výprava se odehrála bez nehod možná, o den později. Mr. Tiancel, místní elf, nás od vstupu do rozvalin zrazoval. V rámci bezpečnostního opatření jsme si najali zaklínače, rozbili jsme tábor a provedli předběžný výzkum. A hádky pokračují. Zaklínač nám radí výpravu ukončit a kdo si opět vytáhl ten žvást o té staré kladbě. 20. dubna vchod do podzemních komnat je skutečně chráněn jakýmsi zátarasem. Musíme počkat, dokud se zaklínač nevrátí. Měl by pomocí toho rudého rubínu. They were scholars. Should have guessed the passages inside were blocked for a reason. Good thing they didn't try to go in there without a witcher. No, znělo to jako nějaký magický zátaras a s tím by mu mohlo pomoct oko nehalení, který máme od Kejry. Ale kvestně vede jinam než zde, což je zvláštní, protože tady to vypadá, že to je vstup. Když se podívám na mapu, co mi k tomu řekne mapa? No, možná, že tady je jenom nějaká maličkost. A možná, že se zabiju. Ne. Nezabil jsem se. Najdi vchod do komnaty pod rozvalinami. No, takže tady možná bude jenom nějaký pokladek menší. No, opravdu menší. Boty důstojníka stráže a jinak nic. A píchavka. Píchavka, samozřejmě ty jsou všude. Dobrá, tak to byla ztráta času, abych pravdu řekl. Takže lezeme zpět. A vydáme se tam, kam nás vede quest. Slyším nějaké kroky opět. Nová značka podzemí. Něco mi dýchá do zad. Je tady podzemí, ale jak říkám, quest nás vede tudy. To zní jako spousta vlků, nebo bargestu. Je otázka, co bude lepší, co bude horší. To jsou vlci, tak to je relativně bezpečnější varianta, než pokud by to byly bargestové. Tak a teď je potřeba se nějakým způsobem dostat dovnitř.
a ideálně to tady samozřejmě všechno prohledat a získat co nejvíce bude možné všech možných pokladů. Slyším tu někde portál. To je jasné. Ten je slyšet dost zřetelně. Pozor, pozor, pozor. Ne, těch mám opravdu spoustu. Pravděpodobně by to mohlo být dole, podle červené ikonky, která značí, že je to dole. Ano, zde je ten portál, nebo respektive nějaká magická zábrana. A zde ještě dopis Jiřího Herberta. A fialový rubín. To je možná to, o čem se zmiňovali. Drahá Hedviko, měl jsi naprosto pravdu, když jsi mi tuto výpravu rozmlouvala. Proč svěřil děkan vedení vlastivědné skupiny do rukou tahle slepice? Kdo našel fialový rubín Abginval, já nebo ona? Musíš vědět, že ten zaklínač se přeci jen vrátil. Rubín sněl onen zátaras a umožnil mu prozkoumat vnitřek. Věřila bys, že zaklínač malem přesvědčil tu ženštinu dušám, aby se vrátila do města a najela další ostrahu? Nevíme, jaké nebezpečí tam na nás číhá. Takhle se pozná někdo, kdo ví, jak využít toho, že je placen od hodiny. Dušám se toho nápadu chopila a vyprávila nám příběh o tom, jak je ta hrobka prokletá, ale já náš spolek přesvědčil, abychom pohádkám nepřikládali význam. Musíme si pospíšit, řekl jsem, protože to, co když nás někdo předběhne a ukradne ten elfský poklad jako první. Protože jak víš, podle mého překladu může nejcennější znamenat jen jednu věc. Ztracený poklad krále Divethafa. Brzo bude náš, krvavé skvrny. Ten zaklínač měl pravdu, neměli jsme tam chodit, je to prokleté místo. Sotva se mi podařilo utéct, vyplazil jsem se ven a rubín jsem vzal sebou. Portál je zavřen, jsem v bezpečí. Ale ostatní... Ostatní jsi tam nechal zemřít, kámo. No. Magic barrier. Got a bad feeling, damn it. Ne, ne, mně se to taky nelíbí. Oh-oh. Všichni víte, co to znamená. Znamená to, že tady budou přízraky. Respektive přeludy. Přízrak je přelud. Tak. To bychom měli. Co se týče Lektfaru, já myslím, že si teoreticky vystačím s puštíkem kvůli Kvenu. Ne, prosím. Prosím, chtělo by to meč, jestli můžu poprosit, a ne louč. Děkuji. Meč, prosím. Děkuji za spolupráci, Geralte. Opět. Mlhavců jsem se zbavil a máme tu přízraky. Další teleportační bytosti. Které mi samozřejmě rozsekají na cucky. Když si nedám pozor. Bylo vše? Ne. Jo, už jsem zabil dva. To je dobré vědět. Mutagen převodu. A mrtvolky. Spoustu mrtvolek. Zdá se, ale... Jak si byli zrazeni teoreticky. Nebo on se snažil samozřejmě zachránit svůj život a jak si přitom přišli o život i ostatní. Ostatní kostlivci už jsou také fežluté, takže když na ně kliknu, tak se tam objeví to stejné. Nic nového, dobrá, takže pokračuju tudy. Bargesti, další přelud. Tak, pojď hochu. Další bytost, která se v podstatě dokáže teleportovat. Trochu po vzoru Siri. A tady máme... záležitost pro art. Okamžitě přepínám zpět na Kven, ačkoliv ho mám teda aktivní. Akorát mi každou chvíli vyprší. Z nějakého důvodu mi to ukazuje, že je tady nepřítel nějaký, ale není tady žádný, no nevadí. Nic jiného to taky není. Tohle bude bojiště, tohle bude... Já jsem to věděl. Ne, bílé vdovy, ne, sklopendromorfové. Ti se alespoň neteleportujou, ale jsou ještě horší, takže... Mizovití jsou fialoví, že? Ano, ne. Modří, ne. Oranžový. Ten mod budu taky potřebovat, protože... Opravdu zapamatovat si, která je která, to je nad mé síly.
Bacha na Kven. Ty vole. Vypadá to, že tenhle nebyl až tak těžký jako ta bílá vdova. Ten bílý sklopendromorf. A píchavky zase. Jenom píchavky, takže to kašlu. Pokračuju. Safe. Zemřít teď a vrátit se někde o půl hodiny zpět, to by se mi nechtělo. Ale ono mi to ukazuje, že to mám tady prozkoumat. To je zvláštní. A je tady spousta nepřátel. Čili... Nevím jakých ovšem, to je ten problém. Bargasti! A to jsou přeludy, takže opět změna nátěru. Přeludy jsem našel kde předtím. Tady nahoře někde, ano. Ty vole, jsem mrtvý. Přízraky, Bargasti. Kolik jich tu je? Tohle přežiju, tak... Ty vole! To je něco neskutečného. Potřebuji puštík. To jsou dva podle mě. Jak vidíte, je to asi nějaký nový bug, který vznikl tím datadiskem o víně a krvi, protože si v životě nevybavuju za celou dobu hraní předchozího datadisku nebo té základní hry, že by vám na mapce zůstaly i po tom, co zabijete nepřátele, ty malé červené ikonky, že ještě jak kdyby žije. A už se to stalo teďka dvakrát po sobě, čili to je podle mě nějaký bug. Každopádně ty rozvaliny jsou zatraceně obří. To je něco velice obrovského. A myslím, že bude potřeba si rozsvítit trošku. Tady máme něco. Stříbrná ruda, mrtvola, lahvička a láhev. Beru všechno. Kdo ví, kdy se to může hodit. V sudu ovšem neberu nic. Teda respektive ze sudu neberu nic. Tady máme nějakou značku, ale je to za stěnou pravděpodobně, čili to mi nepomůže. Tady je nějaký zápisník ovšem. Avengnialin dopis. Já, Avengnial, píši tuto zprávu tobě, elfskému bratru z jiné doby, abych se ujistila, že vzpomínka na náš smutný osud nikdy nezmizí. Po mnoha nezdařených pokusech se zrádní Doány konečně dostali, tedy lidé, konečně dostali ke králi Divethavovi a probodli mu tělo ocelí. Léčivé masti dvorních zdravotníků nezabrali a král Divethav se nedožil rána. V tom okamžiku náš duch, kterýž tak přetrpěl těžkou zkoušku během několika týdnů dlouhého dobývání, klesl až na samé dno. A což pak jsme mohli dopustit, aby tělo našeho vůdce padlo do rukou Doány, aby napíchli jeho hlavu na kopí? Mák Barhion se nemusel rozmýšlet dlouho. Králové místo je v jeho rodinné hrobce v Sitoraku. Já patřila k dobrovolníkům, kteří tělo přenášeli z paláce podzemními chodbami. Ale Doány nějak zachytili naši stopu a v chrámu na nás zaútočili. Po krátké bitvě jsme došli k jednomyslnému rozhodnutí. Barhion odejde a uzavře za sebou vchod do hrobky. My zůstaneme zde a uložíme krále do hrobu. Mák chvíli váhal, ale věděl, že palác bez jeho podpory padne. Odešel a přísahal, že se brzy vrátí. Jakmile naše jednotky odrazí Doány za pomocí vojevůdce Sam Polina. Jehož vojsko by k nám mělo dorazit každým dnem. Zbytek dopisu je nečitelný. OK, čili opravdu to vypadá, že ten poklad krále Dahofina, už jsem zapomněl jeho jméno, by tady snad mohl být. Rozsvítíme si tady. Všude tu jsou nějaké stopy, nějaké tlačítka, tu budou nějaké hádánky. Ano, máš v ruce louč a zapálíš to igni. To je frajer. Satchel looks like it belonged to a witcher. To je dobré vědět. Yes. 3 z 6. Deník Adonis Kareasu.
Asi by mě nemělo překvapovat, že Mr. Tiensal se ukutí velmi srovské zbroje, žádá tak vysokou cenu. Žádný jiný řemeslník na světě se mu nevyrovná. Pokoušel jsem se starému modrému Vesemirovi vysvětlit, že to, co mi dal, by stačilo sotva na jeden stříbrný meč. Vláčím se sem přes celý svět s Kermoren a co z toho? Ach jo, budu se tu muset porozhlédnout po nějaké práci. Dnes mě Tiensal představil vůdci jedné vlasti, ale nakonec jsme se dohodli. Ohlédnul jsem tu oblast a přijde mi dost klidná, ačkoliv se mi medailo na několika místech poblíž rozvalin zachvěl. Proto jsem jim řekl, ať rozbíjí tábor o kus dál od hlavního vchodu, kdo k čertu ví, co se tam může skrývat. Také říkali něco o nějaké kletbě, takže bych měl asi čekat přízraky, možná i bargesty. Zatraceně měl jsem si říct o víc. Zítra začneme s průzkumem. OK, čili... samozřejmě vzhledem k věku Vesemira se nedivím, že ho ten Adon znal. Každopádně mám boty, rukavice a ještě cosi. Náhrobní nápis Král Divedhav. Zde spočívá náš otec, zahynul, aby jiní mohli žít. OK, čili tady máme náhrobek. Tady máme další místa, kam se dá jít, ale ještě se dá vyšplhat zde. Nebo vyskočit, pokud chcete. Kalhoty kapitána knížecí stráže, no dobře. Měděná ruda a je tady sídlo moci, ale je bohužel nahoře někde. Což je průser, protože tím pádem se k němu nedostanu, alespoň ne zatím. Tak, zaklínecké smysly jsou připraveny, nažaveny. Klíč. Starý elský klíč, který mi pomůže odemknout tyto dveře. Kven. Protože... tady je východ. Ha. Huh. Pozor, pozor, pozor. Aha, já se tady na mapu nepodívám. No tak to je pruser. Co teď? Což to jsem se dostal jenom zpět. Dá se tady ještě někam jít? Já jsem někde něco vynechal. Nebo nevynechal. Ano, tady už nic není. Tady zdá se něco je. No, jenomže bohužel já lítat neumím. Opravdu neumím lítat. Ha, co to může být? Co to může být? To je ovšem jediné. Aha. Witcher brought the ten zaklínač. Ended up burying himself too. Vida. Velmistrovský vlčí očelový meč, stříbrný meč i pěstnice. Dámy a pánové, právě jsme zkompletovali velmistrovskou vlčí zbroj i zbraně. Paráda. Tak to bychom měli. Nečekal jsem, že to najdu všechno tady v těchto rozvalinách, jenom myslel jsem, že budu muset zpět někde a hledat dále. Ale každopádně povedlo se. Povedlo se. Podíváme se na to. Podíváme se na to do výroby, což by mělo být hned za rohem. Tak, dá se to tady nějak filtrovat... lze vyrobit nebo chybí přísady. By se to dalo filtrovat podle levelu, třeba by se mi zobrazoval od levelu 30 a výš a neměl tu kupu bordelu. To bude určitě velmistrovské, je to podle abecedy. Velmistrovské vlčí boty. Level potřebný mám, ovšem chybí mi napuštěná haštěří úseň. Do prdele. Tak nic takového jsem v životě nenašel. Takže to je něco nového. A plác obohaceného dvimeritu. Taky podle mě novinka. Wow. No. A co se týče té zbroje? Ta zbroje to je samozřejmě hlavní, takže na to se chci podívat. Ty kalhoty. Ke všemu budu potřebovat tyhle super vzácné suroviny. Takže ono je sice fajn, že jsem našel ty nákresy, ale nakonec mi stejně budou k ničemu. Vlčí. Dobře, asi budu muset udělat tohle. Vlčí ocelový meč, mistrovský, velmistrovský vlčí ocelový meč. Síla znamení, zisk adrenalinu, krvácení, bonusová zkušenost, lepší poškození, vypadá i zajímavě a potřebuji odlitek z obohaceného dvimeritu, jasně. Takže nějaký obohacený dvimerit, na který jsem, jak jsem říkal, zatím dosud nenarazil. A stříbrný meč, budu moct aspoň něco vyrobit? Podle mě ne, podle mě ke všemu budu potřebovat... ano. Takové ty základní suroviny, těch mám spoustu, samozřejmě, ale co se týče těch speciálních surovin,
ty určitě nebudou ani koupit. Ty nebudou ani koupit. Co? Možná Dvimerit. Dvimeritový odletek, ale to je obohacený Dvimerit. To tady ani nemám, nebo mám? Měděný. Oh, napuštěná čtyři úseň. Můžu ji udělat. Já ji můžu udělat. Tak ji také uděláme. Je vlastně. Samozřejmě to nemůžu udělat. To mi musí udělat kovář. A odlitek z obohaceného Dvimeritu. Na to potřebuju rudu obohaceného Dvimeritu. A na ten plát potřebuju spoustu odlitků, že? Ano. No. Ale rudu z obohaceného Dvimeritu můžu si také udělat. A budu na to potřebovat orychalkovou rudu, což je podle mě nová věc v datadisku, dvimeritovou a kyselinový výtažek, což je pruser. Takže opravdu je jich strašně, strašně málo. Ale tím pádem alespoň některé ty věci budu moci vyrobit. Fajn, vylezeme tady odsud pryč. A tady nahoru. Rád bych se podíval na to místo moci, protože to by mělo být někde zde. A teďka se mi budou ty skill body hodit velice. Ano, už ho slyším, už ho i vidím. Magic. A place of power. Ale kudy se tam dostat? Jasně, pravděpodobně zde. Poté, hop, takový překážkový běh. Nějaký poklad, tady je nějaký kostlivec, který nic nemá u sebe překvapivě. Já myslím, že už můžu zahodit tu louč. Teď jsem malem zapomněl skočit. Děláte si srandu? Dvimeritový odlitek, tak ten se bude hodit. Míza, nevím, možná taky. Ještě tu je jedna krabice, ale bohužel zase míza. Teď mi to ukazuje zase, že je dole, tak opravdu jsem v koncích. No, projdeme aspoň tyhle truhly, teda pokud se tím nějak dostanu. Tady to je opravdu bludiště. Malá truhlička. Modré barvivo, alespoň něco, elfský brousek, OK. Třeba se bude hodit tusánský nůž možná, ale jak se dostat dolů? Všude je to zavalené. Tady se možná... Ne, nedostanu se tam nijak, zkusím z druhé strany. Hlavně si uložit hru a nezabít se nějakým pádem. Tohle je podle mě... Jedno... Hele. Tady je truhla, kterou ovšem nemůžu sebrat, ale... Aha. Já myslím, že tu je nějaký průchod, podchod, a není tu nic. Dobře, tak jsem jásal předčasně. No a to je jasné, že to je místo moci, ale vzhledem k tomu, že... Teď je zase nahoře. Tak kde je? Když není ani nahoře, ani dole. Ne, teď je zase dole pode mnou, takže... Žeby? Já myslím, že ano. Já myslím, že jsme to našli. Fuh. Tak s tím jsem ani nepočítal. Nakonec se to povedlo. Chtělo by to nějakou dvimeritovou rudu ideálně. Měděný řetěz. Beru všechno. Nostrix a Art. A ještě truhlička, ku podivu. A pochmurka. Boty kapitána knížecí straže. To je nejčastější poklad, který člověk tady najde v tomto datadisku. Povedlo se. Síla kven byla zvýšena, což by se mi hodilo před malou chvílí, nikoli tak teď. Teď už jsem dobojoval, alespoň pro zatím. No, dámy a pánové,
A měli bychom tady mít poblíž, v úvozovkách poblíž, i velmistrovskou Griffy zbroj, čili na to bychom se měli také vrhnout. A myslím, že cestou tam prozkoumáme nějaké to neobjevené místo. Možná splníme tu zakázku od Chamberlaina, to budou pravděpodobně úplně rychlovky, to nebudou žádné questy, si alespoň já myslím. Je jich 15 a všechny mají pod sebou otazník, takže to jsou podle mě takové rychlovky. No a vydáme se tímto směrem do rozvalin pevnosti Usar. Každopádně pro tento díl to je vše. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost a mějte se hezky, naviděnou, naslyšenou.